Ano. Arnoš, prosím, aby si mluvil s větší úctou o mladém důstojníkovi africké armády, který je ještě navíc mým příbuzným. Ale já přece proti africké armádě vůbec nic nemám. Ale zdá se mi, že se dovolená bratranka Alexandra poněkud protáhla, protože trvá už 8 měsíců. Prodloužili mu jít. Ale nic by na tom nebylo, kdyby se spokojil s jídlem, pitím, já nevím, nějakou kávu nebo něco takového. Ale to ne, on je pořád tady. Já jdu do pokoje. Je tam Alexandra. Já jdu do koupelny. Je tam Alexandra. Já jdu na záchod. Já jdu do postele. Posteli ne! No tak dobře, dobře tedy. Posteli ne, ale... Maria, kdyby se odpoň. Ty, když tam být na tebe... A to je kdo? To je měsíc. Když plantit na tebe vystoupá na pozornost. Kdyby se aspoň ty byla ke mně trošku... Míň přísná, ale to ne. Ty spíš tam a já tady. Každý v jiném pokoji. Ale to je bonton. A sám si přece uznal, že je to důležité kvůli tvým průduškám. Kašleš? A já pak nemohu ani okat na hůři. Ale Maria, já už teď nekašlím. Já už to jenom uslychám. Ale ty bys viděla, já jenom uslychám. Že se nespíš ve svém výděku. Poslouchej, co tady vlastně děláš? No tak teď už vlastně nic, protože chtěl jsem původně trošičku teplé vody, abych se mohl oholit. No ale když tu žanetka není... Takže já ti to donesu. Ale Mario! No, no co pak ještě? Prosím tě, nemohla bys mě skutečně být nemohla vůči ten kruček, který se... Ale Arnoš, tady jsi se ale doopravdy zbláznil. Pořád se jenom postit. Pořád se jenom postit. Přece i o masopustu jsou dny, když se půst nebere tak úplně vážně. Já myslím, že jako manžel bych snad měl mít nějaká práva. Ale ne. Zvláště po tom, co se dělal já, který jsem v ten svatby obdržel s rukou své ženy květ její nevinnosti, jsem se opovážil vstoupit do chrámu Venušina, tedy Tardare. Víte, to bylo před půl roku. Na tři krále. Tenkrát se do noci kašlal. A doktor mi řekl, no milý Dardare, máte katar pro dušek, nedá se nic dělat, musíte nosit flanelovou vestu. Počkejte, hned uvidíte, jak to spolu souvisí. No tak jsem řekl, dobře doktore, jsem muž, budu nosit flanelovou vestu. Načiž jsem si vzal hůl a šel jsem za svým přítelem Genišetem, který mě pozval na večeři na svačinu. A tenkrát jsme měli planíže. Počkejte, hned uvidíte, jak to spolu souvisí. No a jak to muži dovedou? Politika a ženy a politika. No smáli jsme se a pili a smáli a to. Teprve věku jsem si všiml, že mi nehlada tak trochu kolem. No a jak jsem šel ulici, tak najednou jsem uviděl krán, který vypadal, že by se tam mohl prodávat flanel. Tak jsem šel dovnitř a říkám, dobrý den. Oni nej, dobrý den, račte prosím nahoru. No tak jsem šel nahoru, ale ta hruza, já se ocitnul náhle sám bezbraný tváří, tvář strašný venice. Asi tak 18 leté. Měla alabastrovou pleť. Krásné černé oči a krvavě rudé rty. No a do toho ty laníže a geníše toho vino a ty řeči a já blázen, jsem políbil do alabastrové čílko té malbiny, té flanelové pompadurky. Ale to nebylo ještě všechno. Přátelé, já jim také pozval na večeři k Vérim do separé číslo 6. Šampaňské perilo, svítily. A když o půlnoci přišel sklepník a přinesl účet, tak jsem vstal, zaplatil a utekl. Jenomže, jsem tam zapomněl svou tabaťerku s obrazem generála Foje, vojáka, člověka čestného, který nikdy svou přísahu nezradil. A své manželce jsem doma řekl, že jsem ji zapomněl u přítele. Pánové, zločin žene člověka z jedné lží do druhé. Od onoho okamžiku nejím, nepijím a téměř
noci se budím zalitý studeným potem a co nevidím? Na balesti mé postele sedí sklepník od Veryho, v rukou drží špikované telecí a volá Frikanto, Frikanto! Manžel. Parazit africké armády. Zřejmě přišel čas snídaně. Dobrý den, bratránku. Dobrý den, mám se dobře, nic mi nechybí. Právě jsem se chystal, že se trošičku oholím. Ty ještě nebudeme snídat? Ne, nemáme kuchařku. Vykouřil jsem si svůj doutník a dostal jsem z toho náramný hlad. Cože? Vy kouříte, ale mě to žena zakázala. Tady máš vodu. Sestřenko, dovolíte, abych vám blahopřál. No moment, co to má znamenat? Sestřenka má narozeniny. Ale vždyť jste jí blahopřál již včera. No, předvečer. Blahopřeje se i předvečer. No a ještě řekněte, že se blahopřeje celý rok. Běž se oholit, vy jste mě ti voda. No ale já před tady. Běžte se oholit. Pane. Opravdu. Tady máte věneč, moudile. Ostro na doutníky. A tady jste vyšila můj monogram. A pro boha tiše, ať to neslyší můj muž. Víte, já jsem se vzala kouřit. Havana, Mario, ty budu kouřit v daleké cizině. Cože, vy vyhlížíte? No, bohužel za několik dní. Ale kdybyste jen trošičku chtěla, mé srdce by si mohlo odvést také jiné upomínky. Já nevím, jaké máte na mysli. To už jste zapomněla na den tři králu. Uvěří ho, se pane číslo 7. Prohatíše, manče. Teď se holí. Seděli jsme spolu na měkém divanu, naše ruce se splétaly. A tu jste náhle vykřikla a utekla jste mi. Protože z vedlejšího separe bylo slyšet nějaký hlas. Ale ne, to byl sklepník od Veryho, nesl nám špikované telecí a volal Frikando, Frikando. Ne, ten hlas mě poděsil. Nevím sice, či byl, ale určitě patřil někomu známému. Utekla jste a nechala mě tam samotného. Smím vstoupit? Kdo jste? Určitě, tady milostivá paní, počkejte, mám tady adresu. Jo. Paní Dardárová, Provenská ulice číslo 12. Kdyby nebyla doma, obrátit se na pana Dardára, tatáž ulice, totéž číslo. To člověka jsem už nikdy viděla. No, to je všechno. Ne, ještě je tu něco hodně zvonit. Dveře byly otevřené, tak jsem vešel. Jo a kdyby nikdo nešel otevřít, tak nejsou doma. Nevíte náhodou, kde bych našel paní Dardárovou? To jsem já. A panička, nejponíženější služebník. A co si vlastně přejete? Vaše paní teta si mě vyzkoušela a řekla mi, že se zde mohu ucházet o místo jako sluha. Tak to jste vy. No, už jsem vás čekala. Pokud jde o mou poctivost a spolehlivost, můžete se informovat o pana Veryho. Cože? No ano, u Veryho obsluhoval jsem tam separé číslo 6 a 7. U Veryho? A co je potřeba uvařit, uvařím. Co je potřeba vyčistit, vyčistím. Moučníky do mě taky. A vy na paničku bolí zuby. A co je potřeba uvařit, uvařím. Co je potřeba vyčistit, vyčistím. Mouční, jeho taky. To bývá z velkého bytu. Mohu vám poradit skvělý lék, pane, to vezmete živého pítka a moc tady děkuji, děkuji. To vezmete živého krtka. Ano, samozřejmě, hned vám pošlu manžela. Zatím prostřete, tady se s tou příbodníku. A kuchyň? Tam. Neřeknu, až to byl, abych ho vyhodil. Když jsem sem vstoupil, viděl jsem v předsíní 14 párů bot. A když někde vidíte tolik párů bot, můžete si říct, prosím, to je zámožný. A já mám bohaté lidi rád. Hlavně teda proto, že jsou bohatí. A taky proto, že mají peníze.
tady zůstanu. Tak jak řekla panička, nejdřív tady. A jaké jsou moje požadavky? Aby mě dobře živili, aby mě dobře platili, a aby mě moc nehodili. To když jsem obsluhoval v šestce a v sedmičce, tam vám býval takovej prvou, že kdybych někdy obsluhoval vlastní ženu, tak je nepoznal. Tedy, kdybych někdy nějakou měl. Můj život má úplně jiný cíl. Hledám svého otce. Vím o něm pouze to, že se jmenoval Arnoš a měřil přesně 1,70 m. Však taky, když někde potkám nějakého Arnošta, a už ho měřím. Včera jsem potkal jednoho na bulváru. Mizera. Chybělo 5 cm a mohl být můj otec. Po 4 měsících vyúčtoval výplatu. Musel jsem 24 franků doplácet. To je vykořisťování člověka porcelán. Já nemám dost peněz na to, abych vás sloužil. A odešel jsem. Prosím, to rád a díkím. Tenový sluha dostane výpověď a na minutu půjde. Konečně, že nám uznala mou autoritu, řekl jsem, Žanetku vezmeme zpátky, protože já to tak chci. No a Žanetku vezmeme zpátky. Ale nikdo není. Hej, hola! Kde je kdo? Frikando! Ježiš, ten hlas, špinkované telecí, skladní kontrolu. A Miroslav. Cože? On taky? A co vám na penízu? Situace a zrovna dnes, když nám přijme, co dříví. Pane Dardáre, jste ode mě přijal ujištění mé svrchované posty, se kterou mám tu čest být vaším nejponíženějším služebníkem. Drahý příteli, je mi to velice líto, ale já vašich služeb nebudu potřebovat. Ale proč? No pochopte to, v mém věku potřebuje mi člověk hýčka. Když je za potřeby hýčkat, budu hýčkat. To já věřím, ale jistě pochopíte, že ženské ruce se víc nevyrovná, takže budete tak laskav a hezký. Jakže, vy mě vyháníte. Ale kde pak? Já vám dávám výpověď. Díky bohu, nemá žádné důkazy. Výpověď, prosím, tomu. Já jsem si byl docela jistý svou věcí. To je ta matěrka. No, zajisté mi, dovolíte, abych si promluvil s milostivou paní. Možná, že asi... Ale prosím tě, proč bys mluvil s milostivou paní? Protože já tě přijímám do služby, velice mi vyhovuješ. Skutečně? No jistě. Pak bych se rád zeptal. No, ptej se. Platí u vás sluha všechno, co rozbije? Jistě, rozpláká platí. To je milé. Kromě tebe, tedy samozřejmě, ty ne. Skutečně? No jistě. Tak to bych byl rád, kdybych nic neplatil. Teda. A pro jistotu vás hned upozorním. To jsou moje talíře. No, všechny ne. To se jenom tak zdá. Jenom dva. Zatím. Zatím. Ale tak dobře, tak... Přískej, rozbíjej, jak chceš. A kde si bude milost pán přát snídaní? Snídaní? Já nemám hlad, nebudeme snídat. A milost paní? Ta počká. Aha, ale abych se vám přiznal.